Kámo. Je lož, já to dal, co předeš. Počkej, lož, já tě neslyším. Dobro. Ještě ko... Kdybych si nešel pro rohlík, tak bys to možná nedal. Kámo. Já teď volám ještě s Korem a ještě volám na tý spíku Kore ještě s nikým, vole, že se neslyšíte asi, jo. No. Ha, bože. Kámo. Tak to jo. To je bomba, kámo. 3000 plus. Takže to hasne. To hasne. 3000 plus 5135, 8135 pokusů. Už radšej kvitně, no. Jo. To je dost na hovno.
Bomba. Ty vole. Na kolikátej si dojel bus teďkon? Teď, na 3000 přesně. V tomhle vzlu, jakoby.